Pokud se ale přeci jen chcete naučit triky s míčem, tak tady je šampion svého řemesla. Tím je sedminásobný mistr světa Honza Weber a nyní vám přinášíme první díl jeho školy. Ahoj, zvedni si z gauče nebo ze židle a zase si sedni na zem, protože dneska zapojíme křišáky a vyzkoušíme si trénink v sedě. Nejprve zaujměte pohodlnou pozici, jako kdybyste chtěli hodinu koukat na televizi, s tou výjimkou, že kromě televize budete potřebovat hlavně míč. Ten sevřeme mezi vnitřní nárty, vyhodíme a začneme nožičkovat. Samozřejmě na střídečku, pravá, levá, a jak vidíte, chodidlo je prodloužením holeně a tudíž je mírně naklopený. Když budete trénovat poctivě několik dní, mohli byste zvládnout takových 30 až 50 džonů. Když budete trénovat několik let, může to vypadat takhle. No a abyste toho doma rozbili co nejméně, tak klidně na to můžete vzít míč plišový. No a jsme u toho plišáku, koukněte na tohle. Já jsem zvědavý, jak to půjde vám. Schválně, kolik nožiček zvládnete v sedě a co se vám podaří s takovým plišákem. A nebo něčím daleko zajímavějším. Uploadujte na Facebook Nova Sport a nebo na svůj Instagram, kde nás označíte. No a kdyby to nešlo úplně podle vašich představ a doma jste něco rozbili, tak to nás zajímá taky. Mějte se krásně a napište nám, s čím a jaký parádičky chcete vidět příště.